Já jsem začal roku 1942 v 11 letech jako žák, fotbal hrát tady, no a hrál jsem, jak se říká, až do roku 58, kde jsem měl úraz. No tak jsem se dal na rozhodčího, funkcionářil jsem jako v oddíle, tady v České Třebové jako od začátku. V roce 63 velký turnaj uliční a i gostinických oddílů, kdy jsem z popudu fotbalového oddílu zorganizoval tyhle všechny uliční mužstva. Hrálo se to 3 měsíce, 300 žáků se vystřídalo a ještě jsem si naučil, ještě tady vyškolil 13 rozhodčí. Javorka, Bezděkov tady, Křiv, Farářství, všude hráli kluci. Z toho jsme potom vybírali z těch manšaftů jako ty hráči, kteří byli šikovní, jako, že dřív ta mládežnické soutěže nebyly. Nastoupení 300 žáků, jako to je množství, si jde představit, 3 měsíce hrálo středa, sobota. Na té školáře jsme hráli na celé hřiště, když to byli jako mladí kluci, že jo, tohle to všecko. No a měl to svůj úroveň, takový turnaj tady v kraji nikdy nebyl. A dneska bych ho těžko taky dávali koupit, že jo. Když chcete něco dělat, tak musíte mít k tomu lásku. A já jsem se místo známek nebo něco takového pochytil toho, že jsem se tohleto věnoval. Mně se to líbilo a dovedl jsem počítit pro to, jak chci říkat, další lidi. A to je důležité. Dámy a pánové, za zásluhy o rozvoj fotbalu v České Třebové přebírá cenu pan Zdeněk Vrba. Českotřebovský fotbal je nesmazatelně spjat právě s tímto jménem. Pane Zdenku, my vám gratulujeme a tento pokles patří vám. Dobrý večer. Chci vás požádám, abyste zasedl pamětní knize, aby své jméno, svůj podpis přidal mezi oceněné českotřebovským kohoutem. Gratulujeme. Hezký dobrý večer. Jste řekl nádhernou věc. Když někdo něco dělá, tak to musí dělat s láskou. Kdo vás přivedl k fotbalu? Zavzpomínejte. Kdo? No, to je cíl fotbalu, je to. Hrali jsme uliční turnaje takový samý, jako jak to na každém Bezděkově, v Javorce a všude se na skřiku týden zrovna tady. No a ty žáci jako všecko jsme to udělali tak, že jako hráli jsme, no a pak jsme jako šli k těm žákům, no hráli. Od 12 let jsem začal hrát jako Český Třebové, to už jsem jako všecko tady řekl. No ale tenkrát fotbal a dneska to je nebrání. Jak jde společnost nahoru, takže jak se říká i fotbal. A jak vidíte teďka poslední dobou, já bych o tom ani nemluvil. Ani bych nemluvil. No, je to správně a už to muselo být, protože už, jak se říká, fotbal, sport jako takovej už není, jo? Rozejte nám, měl jste nějakou hvězdu, nějaký vzor, to Bican, Plánička? No právě tyhle právě jsem se s Bicanem sešel, jak se říká, jo, v té staré gardě, když jsem piskával, jako jak jezdili Kopecký, s Kvašňákem toho jsem ještě piskával, Brignera jsem piskával, jenže ono, když se hovoří takhle o těch jména, tak ono, jak se říká, v soukromí jsou trošku jinačí ti lidi. Jo, to se teprve poznáte. Jezdil jsem po celé republice jako rozhodčí. Jednou jsem byl v Opavě, po druhé jsem byl v Českých Budějovicích a po celé republice. A musím říct, že nejvíc se mi líbilo Jižní Morava. Tam ti lidi byli trošku úplně jinačí. Jo, takový srdečnější, jak se říká. Když se dostal na severní Moravu, tak tam to je vidět, já jsem horní, kde je víc. No to tam se vám ukázali, taková, to je právě, jak poznáte lidi, jak je na severu třeba Ústí nad Labem a tam, jak jsem jezdil, všecko jináč. Ale já si vážím hlavně toho, co jsem v životě udělal, a to je ten turnaj z oddílu, jako jsem dostal jako echo, aby se pohli po těch účních mužstvech a udělal jako takový nějaký turnaj. Sám jsem to organizoval všecko, jak jsem tady říkal, už jako po 3 měsíce to bylo, jo, 2krát ve středu a v sobotu. No a sehnal jsem si rozhodčí, ale po tom závěru jsem dostal dobrýho kamaráda, nějakého nedostálovýho, jo, který jako mě pomohl
a taky jsem mu zavedl do oddílu a udělal podíl hodně práce. Co se týče třebovského fotbalu, myslím si teď, co jak to mužstvo je, se mi líbí to, že se věnují mladým, jo? Že opravdu dávají možnost mladým a to je důležitý. Ne někde schánět posudí, jak se říká bokem a to je základ. Já vám moc No a všechno, jak se říká, je drahý. To je business, to není, jak se říká, sport teďka a zůzdají fotbalu. A to se teďka poznají právě, nechci o tom mluvit, pan Belta a tohleto. Kdyby mohli právě. Děkuji vám strašně, děkuji za to, že jste zavzpomínal, ale že jste řekl tu správnou a podstatnou věc. Mojí vzpomínky jsou vždycky trošku jinačí. Za mě leta mě už 86 a za mě leta, jak se říká, opravdu i ty funkcionáři všecko hrají to zdarma. Dneska už to je za peníze, jak se všecko. A to je vidět, že to není to, co bylo. Zúčastňuji se ještě seminářů o rozhodčích a to všecko a nechtěl bych mluvit o rozhodčích, protože to už není o tom. Dřív se prakticky pískalo, jak se říká, skoro zadarmo a dneska to je opravdu za pěkný peníze, když se vyplatí. Vraťme se k ceně Českotřebovského a to je cena čestná a patří vám. Děkujeme moc a gratulujeme. Dámy a pánové, děkujeme vám za zásluhy na rozvoj fotbalu v České Třebové. Starosta města se svým doprovodem panu Zdenkovi Vrbovi předávají ocenění. Kytičky, hubičky správně. Pan Zdeněk si to zaslouží. A samozřejmě také přání. Hodně lásky a hodně zdraví do dalších let. Dámy a pánové, pan Zdeněk Vrba.